Tak, ale tohle je ta opět. Žádná šňůrka ho nedrží. Teď si může naprosto dělat, co chce. Jednou jsme tu pustili supa, sup zakroužil, za dva dny byl v Miláně vytahaný. Takže přátelé, naši drahotníky letají po celé Evropě, máme velice dobré možné zaměstnání. Tak, radohledník se tu porozhlédne, mapuje si tady ten svůj lovecký revír, tady ta louka slouží jako takové lovské teritorium pro naše drahotné. A jakmile kolega rozpočí vámičko, tak drahotník by měl na to vámičko zareagovat a nebyl vyvádět svou rychlost. Dlouhá špičatá křídla úzký ocásek, to je znak tady těch rychlých sokolovních drahotníků. V České republice hnízdí jenom několik párů, na jihu Moravy tady. Dále patříme spíše na východ až po oblast Mongolska Číny, že už tyto dravci vezli. A co hledá stáčí vládítko, dravec útočí. Těsně před ním to musí uhnout. Dravec nebrzdí, musí to srovnat a opět za vládítkem, musí do vládítka kopnout bagáty. Další průle, po čem kohy tu hýbá. Prosím vás, vládě na vás, ale vy to vidíte, že nebrzdí, jo? Neradí bych ho nevím, jak on skončil v ústěvu, že? Tak a další průle tady se zadu někde. Kolega se koncentruje a rovno útočí. Tak rovno útočí na svou kohy, dokud ji nemůže. A další průlet. Takhle dravec trénuje, posiluje zelení, získává kondici, bere to jako hru. Další průlet už to skoro měl. Musí být ovšem důraznější, kdo je to obránci dělat za kolegou. Tak ovšem naše kohy stezka je hodně záludná, příliš nedostane to darmo. Další průlet, výborně. Důležité je, že se u námě se stále snaží. Ta dráva, pány kovru, udolano a dravecí svou kohy pořádku ve hodnáčí. Takže to byly rychlé útoky Raroha, velkého dravce, sokolovitého, kterého teda úplně vzácně spatříme i na přírodě. Tak a na vábení bude pět maso, prosím vás.